Když bylo občerstvení hotovo, měl jsem pocit, že mám vyhráno. Ale teprve tehdy vlastně tenhle příběh začal. Jak se tady berete? To krásně voní. Jo, to jsou ty naše škvarkenbroty. To si teda nabídněte. Můžu? Určitě. Děkuju. A co tady děláte? Vy to nevíte? No, to musíte být asi zdaleka. Já totiž tady budu příští týden touhle dobou otevírat starý Bergwerk Bludná Zuzana. Tady? Jo, tady. A to se nebojíte? Ne. Čeho já bych se bál? No, těch mlh strašných, co tady jsou. Já být váma, tak tady vůbec nezůstávám a radši rovnou zmizím. Ženská používá, Nevím, jestli si ta ženština myslela, že tu otvírám stánek, kam bude chodit na škvarkenbroty. Každopádně otevření Zuzany jí nepotěšilo. Den na to jsme postavili mostek. Dřina to byla nekřesťanská. Ale most přes hlubokou propast musí být z nejsilnějších kmenů. Tehdy Anton začal tvrdit, že dole ve štole zahlédl jakousi ženu. Chlapi si to nebrali, nějaký stín ve štole je nerozhodí, ale moje podezření se začalo zvětšovat. Někoho ta štola skrývá. Husté horské lesy se střídají s loukami, kde roste a žije pozoruhodná horská flóra a fauna. A úplně na hřebenech se rozkládá krkonošská tundra, která připomíná dávné setkání severské a alpské přírody na hřebenech Krkonoš. Tajemná rašeliniště dodnes hostí pamětníky doby, kdy v krkonošských jamách pramenily bělostné ledovce a modelovali zdejší krajinu. Příroda Krkonoš je natolik bohatá a unikátní, že tady vznikl již před 50 lety náš první národní park. Patří mezi nejnavštěvovanější chráněná území v Evropě. Přijměte naše pozvání k seriálu, který vám přiblíží řadu pozoruhodností z Krkonoš. Jsou sice malé velikostí, ale velké svým významem. Práce se zdvihacím zařízením, ať už na stavbách nebo v továrním prostředí, je z hlediska bezpečnosti práce velice riziková a nebezpečná. Možná znáte z filmu Super 8 scénku s cedulí s počtem dnů od posledního úmrtí v továrně. Něco takového není jen filmovou zkratkou do děje pro diváka, ale i smutnou realitou. Je zakázáno zavěšovat na hák nebo vzájemně do sebe více vázacích nebo závěsných prostředků, než je k přepravě břemene zapotřebí. Zkracovat vázací a závěsné prostředky uzlením či skrucováním nebo jakýmkoliv způsobem upravovat. Nepít alkoholické nápoje. Nezvedat nebo neobracet břemeno převyšující hmotnost zdvihacího zařízení. Vázat nebo zavěšovat dopravní bedny, rošty a podobně, které jsou navršeny materiálem nad okraj. Číst si, dělat ruční práce a nepoužívat koš nebo kabinu jako šatnu. Z havraního peří, městečko Krouna tu pod horama leží a v rámci zpívá Nevermore.
Krouna, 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 krou. Nedělní vítr tolik nezebe, když trhá mraky přímo do nebe. Když mraky trhá jako... Land art je nový umělecký směr, který vznikl v minulém století v 60. letech ve Spojených státech. Es handelt sich um eine neue Stilrichtung, die im 20. Jahrhundert entstanden ist in den USA. Do té doby bylo umění výsadou galerií, výsadou víceméně movitých lidí a v minulém století vlastně nastala doba, že lidé si uvědomili, že chtějí něco říct i ke svému prostředí a vůbec problémů ve společnosti. Bis dahin spielte sich die Kunst in den Galerien. Es ging um Leute, die Geld hatten, die Kunstwerke gekauft haben. Und ab da oder seitdem geht es auch um einfache Leute, die einfach was... Například piezokrystal. Když se zmáčkne, tak vytvoří elektrické napětí. Využívá se v automatizační technice k měření mechanické síly. No vida, trojko, jde vidět, že elektroléčba zabrala. Chodíte jako modelka. No tak se posaďte. Díky, že jste přišla, šestko. Potřebuju s váma probrat něco důvěrného. Ano, moje milá, ale já už jsem 7. Gratuluji, jsem na vás tak hrdá. Díky. Co jste měla na srdci? Elektřina umí být velmi prospěšná a spousta lidí na ní spoléhá. Lidé jsou na ní závislí a jsou jí slepě oddaní. Jenže elektrický proud je také pěkně zrádný. My name is Jakub. I do a lot of TV documentaries about fishing and nature all around the world, in places like the Amazon, Africa, Congo, Sierra Leone, Rwanda, Burundi. Beautiful places. If you don't take a risk, you will be a sheep. And I don't want to be a sheep, I want to be a wolf.
jsme na základní škole Pardubice Studánka ve třídě 6A a proběhne předmět zeměpis. Čeká je nové téma Austrálie, respektive obyvatelstvo Austrálie. Zatím jsme o žádném světadíle nemluvili, takže to pro ně bude taková novinka. Zatím jsme se zabývali obecným zeměpisem. Podle mé představy na konci hodiny by žáci měli dokázat srovnat obyvatele Austrálie co do počtu s Českou republikou, aby byla jakási představa. A chtěla bych, aby věděli, kdy obyvatelé do Austrálie přišli, odkud přišli, jaké jsou tam různé skupiny a dokázali je přiřadit k lidským rasám. První metodu, kterou chci použít, je čtení s předvídáním. Půjde o příběh britského chlapce, který se do Austrálie dostal jako trestanec. Manipulace s klientem a dopomoc na lůžku. Takže, dobrý den, pane Novák, dneska budeme zase pokračovat v aktivizaci a protože jste teď ležel na pravé straně, takže vás zapolujeme na zádech. Aby nedošlo k tomu, že vás budou bolet nožky, zadeček a ruce, takže zkusíme udělat takovou fajn polohu, která vám bude vyhovovat. Poloha v leže na zádech. Polohujeme vždy ve vodorovné poloze. Máme vypnuté prostěradlo, polohovací podložku. Pod hlavu vkládáme menší polštář dle přání klienta. Horní končetiny jsou podél těla, ramena v mírném upažení, abdukci a podložené klínem od loktů po prsty z důvodu prevence otoku. Dlaně jsou otočené směrem dolů, pronace. Do dlaní můžeme dát balónek nebo váleček. U klienta při vědomí necháme ruce volné. Dolní končetiny jsou ve středním postavení, bez rotace v kyčlích, podložené od poloviny stehen, pod koleny a přes lítka. Co se stane v okamžiku, budu-li měnit frekvenci? Čili v okamžiku mění frekvenci, takže se mě proud zvětšuje, frekvenci budu zvětšovat.
proud se mě zvětšuje, napětí mě klesá. Teď jsem se dostal do situace, kdy je napětí ve fázi s proudem, to znamená, že celý ten obvod se chová jako rezistor. Jdu-li dál, zvětšování frekvence, tak se mě teďka děje to, že se mě proud zmenšuje, napětí mě roste. Co se třpití, není zlato, v jednosměrných cestách jednosměrní koně. Odpoledne na balkóně slunce točí ruletu, blondýnu či brunetu. Co se třpití, není zlato, zableskne se, zahřmí jednou oslní. Spíše tichý plamen ocení čáp dalekého doletu.